Pohádky od maminky je cyklus 12 klasických pohádek. Cyklus nástěnných didaktických obrazů Pohádky od maminky je rozdělen do 4 dílů. Každý díl obsahuje 3 pohádky. Pohádky jsou baleny v deskách a každá z pohádek obsahuje 8 nástěnných obrazů. Jednotlivé obrazy jsou zalaminované, z lícové strany mají ilustraci a z drubové strany text. Laminace i textové části umožňuje, že můžete s touto stranou i pracovat v jazyce českém, například k jazykovému rozboru. Takže mohou podtrhávat třeba konkrétní druhy slov a zase je smazat.